ty kluci, kteří tam nevyrostli v té Spartě, nebo tam nejsou prostě dlouhou dobu, jo. Že jako malej prostě přijedeš kamkoliv, kamkoliv, a každý se na tebe chce vytáhnout. Každý tě zmydlí od rozhodčích, ty vole. To tím, že je normální to. Prostě, říkám, my jsme tenka, fakt do toho Šumberka přijeli tam, to tam nasypali koše, jsme jeli na Vsetín s tím, že jo, ze Spartou. Ten poslední zápas na Vsetíně, tam na nás lili, že jo, ty chcanky, vole, z flašek, ty slivovice, jsem dres mi smrděl, vole, ještě v playoff. To, jo, to. Ale přesně takový to, že si řekneš, ale dělají to, protože jsem dobrý. Ne, dělají to, protože ti prostě nesnáší, a mi se to líbilo. Jako to uspokojení toho, že jako odchovanec Sparty, když jsem tam přišel vlastně na konci třetí třídy za balík hokejek do Mělníka, tak to bylo takový elektrizující, takový něco, co bylo těžko popsatelný pro někoho, kdo tam nevyrost. Jo? Je to, bylo to 10 dní oslav a tam nás zastavilo jenom to, že jsem dostal zánět středního ucha někde. Jsem si někde udělal a tam jsem zmeškal manželčiny narozeniny. Že já jsem zmeškal 3,5 sezóny kvůli otřesu mozku, 1 sezónu kvůli rameni. A já jsem se nikdy nedostal znovu do toho stavu, kde jsem byl, když jsem byl v 18 v Arizoně a poslal mě vlastně den před začátkem soutěže na farmu. Jo. Dnešní zimák máme pořádně obšláplý, protože tady máme bývalý hráče, skvělý hráče, titulový hráče, trenéry, agenty, novináře. A moderátora, že? A mě, který tomu rozumí asi jako rešavka typování, ale občas mu pozor, to někde pozor, taky pozor, vidět. Pozor. Musíš říct, odkud jsme se teďka vrátili. No to ať řekne Mikeš. Já jsem s radostí Pavlovi zaplatil tu večeři, protože Pavel je skvělý tipér, skvělý odborník a zasloužil si, tak, zasloužil dál, si, dál klidně můžeš zasloužil ještě. Si několik chodů a dobrou kávu, protože umí typovat na rozdíl ode mě. No každopádně, abych to řekl jmenovitě, Michal Mikeska, čau. Ahoj. Martin Podlešák, ahoj. Ahoj. Pavel Ryšavý. Čau. No a od mikrofonu zdraví Martin White. Pojďme hnedka na to. Martine, tebe jsme si sem pozvali jako hokejovýho agenta, hráče, který vyhrál titul se Spartou v sezóně 26-27. Já, když jsem měl možnost mluvit s Jardou Hlinkou, když jsme dělali prohlídku sportovní haly, tak je to titul a sezóna, na kterou vzpomíná on nejradějc. Máš to stejně? Jo, rozhodně. Tak to byla moje první sezóna v extralize. První playoff v extralize. Skvělý tým, tam se sešlo úplně všechno, ale ta sezona tam tenkrát nebyla úplně, úplně růžová. Pamatuju, tam bylo břízka několikrát v kabině. To ještě mělo hodně velkou formu, to se moc nebrzdil ještě, že jo, v těch letech? To už pak už se naučil trošku vládat lehce? No, tak on už byl v managementu, že jo? No jasně. Jo, ten, že jo, ten rok, ale... Ale chodil kabině, větrat, v té kabině se objevoval, no. Objevoval se, ale zase na druhou stranu pro nás mladý, to nebylo tak úplně svazující jako pro ty starší kluky. Přece jenom, jak máš tu pozici toho lídra, tak se na tebe kouká úplně jinak, než na to mládě, co tam přijde a je rád, že tam je. No. Vlastně, když se k tomu vrátím, tak ty jako mládě jsi vyhrál ten titul svůj první celkem brzo. Co to pro tebe vlastně znamenalo i do toho zbytku kariéry, i s hladovostí a podobně? No, já mám jeden zásadní problém, že jsem neskutečně soutěživej, takže tady v té hladovosti to se mnou jako úplně nic moc neudělalo. Jako to uspokojení toho, že jako odchovanec Sparty, když jsem tam přišel vlastně na konci třetí třídy za balík hokejek do Mělníka, tak to bylo takový elektrizující, takový něco, co bylo těžko popsatelný pro někoho, kdo tam nevyrost. Jo? Je to, bylo to 10 dní oslav a tam nás zastavilo jenom to, že jsem dostal zánět středního ucha někde. Jsem si někde udělal a tam jsem zmeškal manželčiny narozeniny. Takže to tam bylo takový veselý, ale jako vzpomínám o to neskutečně. Tam se pamatuju
Jirka Zelenka přišel z Plzně, Luboš Rob přišel ze Vsetína, že tenkrát byl, ty byli úplně na chvostu. Tam se to doplnilo ještě potom nějakýma klukama. A teď ty kluci do toho dali, Kondor byl, to byl frajer, který to celý stmelil, jo. Že tam byli, že jo, Toňák, Hlína, Bubák, Jirka Vykoukal. Ale on byl takový ten, jako, takový ten tmelič, co smel ty mladý s těma starýma, jo. Jako mezi těma spartanskýma legendama. Jo. Ten Luboš Rob najednou, to byl ten, který to dal do kupy. On byl jiný. Jako Kondor, kdo zná Kondora, tak ví, že to je neskutečný frajer, jo. Ten šel na oběd a dal si další 4 piva k obědu, k tomu salát. Jo, a byl ready, jo. ale já jsem měl tu, možnost s ním hrát v té léně, v té čtvrté léně, do celý playoff. A však to je to, občas jsi jako mladý s těma staršíma hráčema, tak máš prostě stáhlou prdel a bojíš se jako cokoliv udělat. A on byl přesně takový ten typ toho kluka, toho hráče, spoluhráče staršího, který tohle neměl. Můžeš udělat cokoliv, tak tě nezjebe. Z vlastní zkušenosti vím, že je nebezpečný mít takovýhle kritický fázi sezóny manželku, která má zrovna tehdy narozeniny, takže úplně chápu, tady tohle to musí být jako složitý. Každopádně, Mikeš, ty si vlastně tady tuhle tu sezónu titulovou nezažil v extralize, protože si zrovna tehdy šel do UFI, že jo? To už jsem byl pryč, no. Já jsem byl tu sezónu předtím, kdy Břízka končil, jak jsem vlastně skončil v lize, byl jsem na operaci. A v Oberlích jsem jel ještě do Holešovic vlastně a viděl jsem ten zápas, kdy Sparta vyhrála titul, kdy vlastně Břízka ukončil kariéru, protože jsem to chtěl vidět, protože pro mě to byl jako velký golman, takže já jsem tam byl na tom posledním zápase a tady tuhle sezonu už jsem byl pryč. No. Ty jsi vlastně hrál s Martinem jako spoluhráč a předtím jako protihráč se poznal, nebo jak to vlastně tady tohle to bylo? No jelikož jsem byl pryč, tak si myslím, že jsme se ťukli až v Budějkách spolu. Jo, protože ty se svrátil z Ameriky, že ty jsi byl v Arizonu, ve Phoenixu teda, a ty se do té doby válčil v Pardubicích, no. Hele, ale to tě musel pak jako štvát, ne? Jako vlastně ta Sparta v tu chvíli, ty tvoje Pardubice, i když jako byl pryč, už jako vám to jako tím to vykousla, že jo. Tomu Miloši Říhovi, který ty jsi měl rád a najednou jako... To je jediný, co mě mrzí, že to nedotáhl, no. Tam to bylo celkem blízko, že? Vůči němu, jo, tak měl to několikrát blízko, no, takže nevnímal jsem to, měl jsem v hlavě svých problémů dost, jo, a svých jako věcí, takže díváš se na to jako fandíš, ale díváš se na to trošku jako z nadhledu. No. No, Martin, jak vy jste vnímali na Spartě Miloše Říhu vlastně, když ten tam proti vám byl tam ten ďábel v těch dvířkách, který hulákal na rozhodčí a strhnul to na sebe vždycky vůbec? Jo, to... Já vůbec, jako jestli ho někdo vnímal, já vůbec. Fakt? No, já měl tady ty typy rád, že jsem viděl, že dokážou ty kluky buď rozhodit a už se nenastartujou. A nebo je dokáže nastartovat a ten zápas bude trošku lepší, ale tenkrát já nechci říct, že bychom ty Pardubice jako úplně přejeli, ale jsme vyhráli, že v Pardubicích dvakrát. Jsme na to na Tomáš Dva dostal od červený čáry, ten gol na tu lapačku a pak si šel pro čočky do kabiny. Nejdřív čočka na střídačce a pak čočky v kabině. Od divocha mám pocit, že to bylo. Nechytatelná. No jo, to byla střela švihem úžasná, ale já tohle nevnímal, já jsem se staral o to svoje. Jo. No, ale tam mě se líbilo, když jsem se na to jako koukal na tu sérii zpětně. Vlastně ty dal gol první, že v playoff byl ve finále. A líbilo se mi, že tam byly na každé straně jako dva kolosy, že jo. Ty a Jirka Cetkovský, prostě dva dvoumetrový ohromný borci. A teďka jakoby asi čekal by se, že ty tam budou dávat tu tvrdost, že jo, že se třeba porvou mezi sebou. A ty se jako nebyl úplně jako bitka, že jo, nikdy. Ne. Vůbec, to mě právě jako fascinuje vlastně až na konci kariéry. Ty se s tím Jirko Cetkovským porval za Hradec, že jo. Jo. Když jsi končil, když už to bylo tak jako za pár ta kariéra, tak tam došel k tomu střetu, ale... No, ale to bylo, tam to bylo vyústění, tam tenkrát kolenem trefil Davida Švagrovského. A tak bylo to derby, tak jsme byli na ledě, tak se k tomu nějak jako dospělo. Já jsem teď do té role jako nikdy nespěl, nedospíval, nebo jsem ani nechtěl. Tam... A ti tam netlačili? Přišel jsi z Ameriky, jsi velký, těžký. Ne? Hele, tam jako u mě to, že jsem, že já jsem zmeškal 3,5 sezóny kvůli otřesu mozku, jednu sezónu kvůli rameni. Já jsem se nikdy nedostal znovu do toho stavu, kde jsem byl, když jsem byl v 18 v Arizoně a poslali mě vlastně den před začátkem soutěže na farmu, jo. Nebo do New Yorky.
Tam jsi byl fakt jako, tam smířil do NHL v tu chvíli. Jo, jo. Domluvím si říct, že jo, tam po tom draftu mi vyšel, ať už to byl ten nováčkovský kemp v létě, fyzické testy, hlavní kemp mi vyšel, nováčkovský kemp mi vyšel, jsme hráli v Otavě. Tam se to jakoby k tomu tak nějak jako směřovalo a jsem odehrál, myslím, že 6 těch přípravných zápasů. Hmm. Tam jsem podepsal smlouvu, že jo, v kabině Anaheimu tenkrát. A že pak že bylo září se stalo, že jo, atentát na ty budovy dvojčata, přesně. A já jsem se nikdy nedostal do té fáze toho, kdy že prostě já byl v nejlepším věku a zmeškáš 3,5 sezony, 2,5 z toho byly otřesy mozku, jsem se z toho posadil, nepamatoval vůbec nic, kromě telefonního čísla na ex-přítelkyni, Američanka, tak ty zavolali doktoři, ta zavolala rodině, kde jsem bydlel, ta zavolala agentovi, jo. A ty kontaktoval někrát, ten kontaktoval že rodiče, že jsem ležel, jsem nemluvil, jsem se nic nepamatoval, prostě se rád, že já mám ten hokej tak strašně rád, že jsem si nikdy nepřipustil to, že bych ho nehrál. Jo. Já jsem přišel na Spartu, tak samozřejmě jdeš s nějakým očekáváním zpátky, který nenaplňuješ, to mě trápilo, to už si dokážu dneska přiznat. Že jsi mohl být ten produktivní hráč, který... Ne. To ani ne, jakože to, kde jsi někde mohl být, to ne. Spíš mě vnitřně užíralo to, že jako nejseš, máš od sebe očekávání nějaký, jo. Kde jsi byl, o to srovnání. Tehdy nebyly mentální koučové, tehdy jsi musel být tak mentálně silný sám pro sebe, že se z toho neposral. A co by ti tehdy pomohlo právě v té silnosti? Nic. Jedině to nehrát, nekoukat na hokej, odpočinout si od toho, to je jediný, ale to jsem si nikdy nepřipustil. To jsem nikdy nechtěl, ani myšlenkou to nepřišlo. Díky těm otřesům mozku máš jako jeden z mála sportovců důkaz, že ten mozek máš. Že se můžeš pyšnit jako... No hlavně, já už jsem v té době jsem začal přemýšlet o tom, že já jsem si na konci kariéry, jsem skončil přepočítat ty zápasy, které jsem zmeškal. Jo. Jsem zmeškal víc, než jsem odehrál. Já jsem v Americe byl 6 roků a odehrál jsem rok a půl. Jo. Nebo 2,5 roku a z toho, že si odehrál na 20. Vlastně tam všechno po těch 20. tenkrát, že v Pardubicích se to vezlo dolů, ale už jako tehdy, já jsem nikdy jako nebyl hlavou v oblacích, měl rodiče, který no, jsem vyrůstal vlastně v rodině, kde jsme žili nohama na zemi a bylo to skvělý, bylo to fajnový a už jako jsem koukal na ten hokej, tak už v té době jsem si trošku trénoval to oko na ty, já jsem nezmeškal žádný zápas, já jsem jezdil i na Spartě, já jsem zmeškal vlastně semifinále s Libercem, jsem jezdil se s klukama autobusem, jsem byl zraněný, jako místo co bych dělal doma, že jo. Jo, děti jsem neměl, protože být u toho mě strašně baví, že jo, a ten hokej mám tak strašně rád, že si nedovedu představit, že bych ho jako v tom životě neměl, jo. Samozřejmě jako někdy jeho moc, jo, to jako je to hodně, ale to zase jako druhý den to většinou přes tu noc odezní. Hele, a když se tady jako oba dva, ty otřesy mozku, to je fakt docela velký téma, že jo. Hemák, který mu to prostě jako zničil život, že jo, v podstatě. A ty sám třeba, Mikeši, jako máš spočítaný, kolik jsi měl třeba těch otřesů mozku, nebo tušíš? Já jsem právě ten sportovec, který nemá důkaz, že? Takže myslíš, že jsi ho nikdy neměl? A nebo to bylo tak dobře schovaný, že si je nepamatuju akorát, no. A to si právě říkáš, že to je to nejhorší, že? Ale to měl, že si to říká i Pruchyč, vždycky jsem byl, no, tak se mi motala hlava něco, jel jsem dál v té Americe a jel jsem dál, no a najednou to tělo řekne stop a už to dál nejde, ani vlastně nevíš, jako, no. A do té doby, než to přijde ta fatální fáze, tak si neuvědomíš, jaký to je problém asi, že jo? Naštěstí jsem jezdil s rukama tak nahoře, že prostě mě málo kdo zasáhl hlavu. Takže... Za prvý a za druhý, jako ti to celý chrání ten nos, že jo? Jako, že jsem to blokoval jako štítem, myslíš, jo? Bobby Clark, jo, tak prostě... Ano, to je možné. Jezdí s hokejkama nahoru a... No jasně. Nepřiblíží se ke mně, prostě jasně, nejde to, že jo? To bylo jenom jako sebeobrana, nic víc. No a vlastně, když jsi vrátil do Sparty, nebo respektive do Čech, jaký to pro tebe byl šok, nebo návrat, nebo co to pro tebe vlastně znamenalo? Tak já jsem se, jo, já jsem mohl jít do Jokeritu tenkrát, ale
Já jsem šel radši do té Sparty, abych řekl pravdu, že zase jako pro mě, pro kluka, který tam vyrost, jo, ač třeba táta mě od malička říkával, to bylo vtipný, že jsme seděli na Mělníku na tribuně a tam hrála ta moje třída, ten ročník 82 tenkrát, a koukali jsme se tam hráli turnaj s Trenčínem. A táta, absolutní antispartian v té době, říká, bych nikdy nechtěl, aby si hrál ve Spartě, to jsou samý namistrovaný kluci. Já tam za měsíc byl. Zakořenil to tam, dobře. Já tam za chvilku byl, no. Takže jako pro mě ten návrat byl jako návrat domů, prostě já tu sportovní starou halu zbožňuju, to je pro mě nejhezčí hala, která existuje, jo, ta vůně. To mám na Mělníku, mám tu samý, tam přijdu a cítím tu gumu, takový ten... Že to je jenom tam, ten, ta, jo? Ta, je to prostě něco, jako kde vyrosteš, je to něco, kde máš ty vzpomínky k tomu a přijdeš a jako vidíš, co tam vyrostlo za ty frajery, co tam visí, že, u stropu drezy a pro mě to bylo někdy jako takový jednoduchý rozhodnutí. Někdy jsme začali s manželkou chodit, bylo takový čerstvý, jak jsme to jako probírali, jo, spolu. Ta se tomu Finsku nebránila, ale pro mě tam jako něco říkalo, jako zůstane tady. Jo. Jo, to bylo pro mě jako jednoduchý potom už. Jasně. Vidíš, jak jsou ty vzpomínky, jak říká Marťas, že ta hala prostě, že tam je doma. A pro mě Vítkovice a holešovická stará Sparta, než přijdeš z té kabiny potom kolem té rolby, kolem toho, teď divná akustika, všechno bylo, takže pro mě holešovická je prostě, to jsou ty nejblbější vzpomínky. Samozřejmě skvělý mančaft, takže se tam trápíš. Jasný. Dobrý zápasy, ale prostě ty hráči jsou tak skvělí, že je nemůžeš dohnat, že jo? A prostě tohle všechno, tak pro mě jako stará holešovická hala jako vůbec. Takže hele, jako super, že tam cítíš blbě, což je super, že jo? No a to je no, přesně geniálně. To, co já jsem z toho cítil. Já vám hoši říkám úplně na rovinu. Já jsem byl poprvý, když jsme až teďka před pár měsícema tam dělali jako velkou prohlídku právě s Jardou Hlinkou a Gustou Havlem. Poprvý, jako bez prdele. Já vůbec nevím, proč. A to jsou docela dobrý průvodce, si myslím. No, jako ty byly neskutečný. Mimochodem, to je hodinová prohlídka a zanedlouho si budete moct dát i na eSport TV. Takhle ale... to na Martin slibuješ od listopadu, že to uvidíme. Ještě je furt. No, to ale ono to jako... Ten to slibuje, no. Zanedlouho. Zanedlouho. Ne, ono už je to hotový. To je to samé, jak když Rusáci říkají dočasně. To je tvoje zanedlouho. A opačně. No, já jsem chtěl jenom říct, že jako fakt tohle to, co říkáš, jako s tím, když tam přijdeš jako soupeř a ty tam vyjdeš. A to světlo, ty světla, jaký tam jsou, to prostě podle mě nemáš jako v žádný jiný hale. Tam je to prostě, máš pocit, jak když jseš v nějaký 50-tisícový aréně, ještě jak je členitá a všechno, jako do virus, prostě Gustav říká, no, tak tahle hala je prostě pokřtěná, tady jsou ty vítězové, jako tam to jako na tebe z tebe rejchá. Tak nevím, jak ses tam cítil ty jako hráč Sparty tehdy, ale dovedu si to úplně živě představit, že se to přináší úplně na každýho. Tam je to. Já jsem neměl rád, říkám, že to byla dálka do té kabiny. Jo. Já jsem tuhle dálku jsem neměl rád, když byly reperpauzy, když jsme jako dostávali čouda od Mariana. To bylo jediné, že jsem to neměl rád. Ale jinak tam je to, včetně té uličky nahoru, to je fenomenální. To. Úžasný. No, ale s tím krásně pro mě souvisí to, jak třeba často říká každý, že v té Spartě jako je ohromný tlak, jako jak je těžký v té Spartě vyhrát titul, protože na Spartě je tlak. Konečně tady máme někoho, kdo nám může říct, a mě se na to neptej, protože... co to znamená, protože já se nebudu představit, proč je v té Praze jako větší tlak, než Brně. Já si myslím, že ty kluci, kteří tam nevyrostli v té Spartě, nebo tam nejsou prostě dlouhou dobu, jo? Že jako malej prostě přijedeš kamkoliv, a každý se na tebe chce vytáhnout. Každý tě zmydlí od rozhodčích. Když se říká, že Spartě každý rozhodčí pomáhá na to, přece. ne jo. Když to poslouchám všude. Rozhodčí pískej se Spartou. Ne, to všude to píšou. WhatsApp mě to chodí pořád. Já si myslím, že pokud tam vyrosteš, proto říkám, aby se mě na to neptal, protože já si myslím, že když tam vyrosteš a jsi spojený prostě od malička s tím, že musíš vyhrát tamhle, musíš vyhrát tamhle. To od malička ti to prostě nepřijde, že někdo, že Břízka někdy nabíjí do té kabiny, jo, srovnal to tam se zemí, tak ti nepřijde divný, že tam prostě někdo přijde, protože my jsme hráli mladší dorost. A tenkrát Sparta prohrála ze Sláví, juniorka prohrála ze Sláví a přišel ze zhora, z managementu Sparty, pan Kuneš do dorostecké kabiny a řekl, dneska musíte vyhrát. Prostě někdo je musí porazit. Mm-hmm. Jo.
Takže to tam, to, tím, že tam si myslím, že tam vyrosteš, to ti to nepřijde. No. No, že to... Každopádně jsem se chtěl trochu dostat i k tomu, jako jaký je rozdíl mezi tou tehdejší a dnešní Spartu. Jestli je to taky prostě v tom, že cítíš tam třeba tu historii prostě za tebou, jako i v té hale versus prostě tou Tučko, jestli tohle to jsou jako nějaký čakry, nebo jestli si myslíš, že v tom třeba něco je? A na to asi odpověď neumím. Nebo ty Spartěni. Prostě, že si projdeš tím dorostem těma žákama, že seš fakt tam odsaď. Jestli tam těch lidí... Já vím, že v tom tvým titulovém ročníku, ať to byl Jirka Vykoukal, když jsem vrátil pak Jiří Zelenka, jako těch hráčů bych tam našel docela dost. Jestli tohle to je to důležitý. Že tam přijde okolo ty velký jména? Ty Spartěni. Ty Spartěni? Ty lidi, kteří si tím prošli. A zase na druhou stranu může ti přijít Spartěna, může to odkouzat, že jo? Jo, to může být to, je spíš o tom charakteru. A prošel, tomu... by tou Spartou až nahoru, kdyby byl schopný to odklouzat? To je otázka, když na vás přece tlačej od začátku, že musíš. Přežil bys tý Spartě, kdyby byl schopný to odklouzat zápas, když musíš? Ne. Jako v té mládeži? No. Tak tam... Tak pak nemůžeš dojít nahoru v životě, rozvoj, že? Tak jasně, tak to je takový to vesnický pořekadlo, že jo, že tu nebudeme zmiňovat, ale jaký? Oddělíme žít od pajeva. Ale to je něco, my jsme z toho ročníku, co jsem byl já, jsme byli ve Spartě, byl Honza Hanzlík, Tomáš Netík, jsme vlastně prošli, Hanzi přišel do dorostu tenkrát a z toho ročníku tam byl ještě Dubísek, Tomáš Dubá, že jsme vlastně byli čtyři, co jsme byli mladí, Karel Hromas tam byl ještě potom, který tam byl ještě od dětství v té Spartě, ten tam šel taky, myslím, že je mladší, starší žáci. A kdo tam ještě byl z těch mladších, Tomáš Protivný, to nevím, kdy ten přišel na Spartu úplně, abych řekl pravdu. A pak tam máš ty kluci, že jo, Bača tam byl dlouho, Jarda Hlinka tam vyrost, na toho jsme se jako chodili koukat, že jo, když byl jako dorostanec už Váčku. To tam byl Zelí, že jo, to už byla... Na Hlínu jsem se koukal já i jako soupeř, ty vole. Jo, tam... Máš zážitek, jo. Prostě s některýma hráči máš zážitek, když hraješ proti ním. Jo, to určitě, no, to bez pochyby, ale víš se, to spartianství musíš mít prostě v sobě, jo, takový to, nechceš, že jo, prohrát, protože jsou kluci, ale jsou kluci, který ten seniorský profi hokej hrajou vyloženě pro peníze, jo, že je to baví a vydělej si prachy. Tomu asi a pak máš, no jasně, nebo ti tomu přivede manželka, že jo, s rodinou, že jo, vydáváš málo, vydávej víc. Odchýně. Ale myslím, že to spartianství jako musí mít v sobě, spojený současně s tou chutí, jako tam nechat všechno. Jo. Jako pro mě, kdo tam vyrost, je fakt těžký říct, co zatím je, jo, nebo proč ta Sparta, hele, my jsme v ten titulový rok, jo, my jsme tam byli ty mladý, jo, já nebyl v úterý doma, jo, já jsem nebyl občas ani ve středu doma, jo, že jsme... To jsi tolik trénoval? No, ve středu jsme se vypotili s Marianem a ve čtvrtek už byl ostrý trénink a pátek byl zápas, ale my jsme prostě ty úterky byly nahoře v Myšmaši, jo, pak jsme šli, regenerace, jo, Václav, jasný, no jasně, důležitý. No ve středu jsme šli na trénink, ale... Mentální trénink, to je ono, dřívější mentální trénink. Jo, tohle, jo, tam si všechno vyříkáš, tam nebylo nic špatného v kabině, žádný špatný vliv. Když bylo, tak ty starý prostě řekli, tak to nebude. To je přesně ono, jako Jarda Hlinka říkal právě, fakt jako jeden moment, kdy mu úplně totálně zajiskřilo v očích, když jsme dělali tu prohlídku, tak když jsem se odeptal, jestli jako dneska nechybí takový to, že se občas někdo chytí pod tím krkem a prostě si fakt jako to vyříkají tak, jak to je. My jsme se s Kubou Langamem poprvé na tréninku při Bagu, ty vole, ve středu, nebyl zápas, no. Trénink, nic. Musí rozsek chudák loket a nemohl hrát, pan Výborný nás málem zabil. Takhle, tak tenkrát asi jako běžná věc, teďka bychom z toho žili jako asi týden a bylo by to docela dost kliků, že? No asi záleží na tom, kde se to děje a kde se to neděje, že jo? No, jasný. Já bych třeba si dovedl představit, ale to na to fakt koukám úplně zvenčí, že v Třinci se tohle to děje přesně. A ve Spartě dnešní ne. Nebo v Pardubicích, nevím. Protože to říkal jeden moudrý muž, jak trénuješ, tak hraješ, ne? Mikeš to říkal, pravda? To je sakra pravda. Ne, já jsem chtěl spíš jako Mikeše tady dostat. To tady ne, to, co tady podlejda mluvíš hrozně hezky, jako člověk se zasní, ale popisujem tady vlastně ten pravej klubismus, jako, protože Sparta je klub jako každý jiný,
Nicméně já můžu potvrdit, že za 8 let v Pardubicích, kdy jsme byli, začal jsem tam a byli jsme průměrný klub, udělali jsme sotva playoff, pak jsme se stali jako velkým klubem, kdy jsme byli nahoře a stejně kdykoliv hraješ na nebo přijede Sparta k tobě, tak prostě to je svátek. Takže to, no jasně. Ale když jsem přišel do Budějic, tenkrát, že jo, 2010, jo, to bylo 2010, že malí byli 2 měsíce, tak jsme na zápase a myslel, že z té Sparty, že běž na rozbusení a každý na té bučí už se házala bule, myslel jsem na přípravném zápase, ty vole. Jsi říkal, já jsem měl třeba problém, já jsem to miloval, když jsem na tomhle něco udělal a někdo na to je pískal a řval na tebe. Jo. Jsem to tuhle vyprávěl dětem, jsme byli v sobotu v Plzni na hokej a jsem říkal, hele, tady na té hale, jako tady na mě jako řvala celá hala, že jo, podlešák. Kosočtverec. A malá mi říká, to satné. A to jsem měl rád. Tatínku na sebe. Tohle jsem měl rád. Jo. Zrovna v Plzni. No, ne, tak to jsem dal teďka, to bylo na Kometě, ale já to měl hrozně rád, jo. Já to měl rád, to patřilo, jo. Ale... V Budějovicích ticho. No, bylo to... Když přijel s Budějovicama ven. Ale to nebylo jakoby daný tím jako klubem, to bylo daný tím pohledem toho druhého klubu na ty Budějice, na ten Hradec. Nesnášenlivostí vůči Spartě a najednou ten ostatní, nemyslím to blbě, je úplně jedno. Jo, nebyly tam takový ty negativní emoce z druhé strany. Netáhneš, jo. Je to jako zápas, na který se jdeš podívat. Ale není to ta nenávist, prostě Spartu musíme porazit. Jo, musíme. Kohokoliv, hele, když jako zakopnem, nevadí, ale to je Sparta, ty vole. Ale já víš, tohle dělá Sparta s lidma. Jo, sorry. Já třeba dneska cítím, jako, že tohle z toho možná mají lidi víc vůči Pardubicím než Spartě. Tak jak to cítím. Že jako možná tuhle tu sezónu to lidi prostě přejou víc té Spartě než těm Pardubicím. Jako, myslíš? Že mám z toho takový dojem. Že ty peníze, Petra Dětka tolik dráždí, myslíš? I ten jako přístup, to, že prostě on jakoby vlastně o všem mluví, ukazuje ramena, když to takhle řeknu, jako tak, jak to přijde těm ostatním. Ale nevím, jak to vnímáte vy dva. Začneme já, abych řekl pravdu, to úplně jako moc nesleduju, jo. Já jako se soustředím na ty svoje věci spíš než na ty jako mediální výkřiky nebo nějaký kauzy. Jo, tak kauzy, jako jo, jste oba v tom prostředí, tak to asi nějak vnímáte. Já můžu jako mluvit jenom z té zkušenosti prostě tady toho, jo, že já si pamatuju, znojmo, že ho dalo tu extraligu do Brna, že tam přijel ze Spartu první zápas, vyprodáno na rozbusení, tyhle, to si cítil, to říkám, tyhle, tady poteče krev, tyhle, dneska. Jo, a to bylo nádherný, jo, tam bučili a zpívali ty chore a tam, že jo. Jo, teď, že vždycky říkáme s manželkou občas, že to oni tam řvou něco, že jo, Kometa dnes vyhraje, nebo takový, že jo. Jo, to jsem si pamatoval vždycky, jsem si tak v hlavě, jsem si vždycky broukal potom v hlavě. Zůru, Brno. Jo, že, my bychom to dali dohromady celý. Ale tohle, Brno, zase tohle je třeba jakoby věc, ze který ty kluci, který v té Spartě... Co to říkáte, že Kometa dnes vyhraje? Je tohle něco, co ty kluci jakoby... to by to nepřijde jako Spartanovi o tom mládí dětství jako divný, jo, protože fakt... Když jsme přijeli na turnaj tenkrát do Šumperka, tyvo, tam po nás házeli děti, tam po nás házeli koše, tyvo, na střídečku. Nás prostě přijedeš a všude tě nesnášeli. Jsi byl na to prostě od malička mentálně silnej, jo, prostě. To tak je. Nejhorší je, když jdeš na rozbruslení, to se říká pod lejda, a tam se nic neděje, nebo začíná ten zápas a tam se nic neděje, víš, a nevtáhne tě to, nebo aspoň si myslím, že jsme podobný typy, a naopak, když na tebe řvou už od rozbruslení, s někým navážeš přes plexi ten oční kontakt a on už tě tam fakuje a to, víš, tak si říkáš, jo, tohle tě bude bavit, ale jako, víš. To si vzpomenu jednu geniální věc, právě někdo, kdo to uměl a nešel vůbec o Spartu, Petr Nedvěd. Skončil rozbruslení před zápasem, než přijel Roba, on zůstal v úzovkách blbej Liberec, jo? Který jako přesně nemáš tam tu nesnášenlivost. Skončí ti rozbruslení, už přijíždí Roba, on je pořád na tom ledě. Žvejká tu žvejku, že jo? Rozepnutý řemínek na té helmě a projede si to kolečko okolo toho kotle a užije si to, jak ty lidi nejřvou. No a pak si jde do té kabiny. To bylo jako tak božský tohle to vidět, jo? To prostě víš, proč to dělá, aby se dostal do toho laufu. A vždycky mu to vyšlo. Neříkej do laufu, musí říkat do flow. Do flow, jo, flow. Jsme moderní. Flow, sorry. Ale víš, když to řekneš naopak, nebo si to dáš jako přes smyčku, tak to jako vyjde, že? Lauf, flow. Jo, takhle se to dělá. Pozadu. Flow. To jsem teďka viděl, že Karel Havlíček. Budeme říkat flow. To jsem viděl Karel Havlíček, že umí teďka mluvit všechno jako opačně, takže myslím, že jsem hodil. Každopádně právě tady tohle z toho, jako ta
Jak se to dělá, jakože tohle to prostě přesně jako přijmeš a necháš se těm vybudit, prostě aby tě to podpořilo v těch výkonech, jak tím jako v hlavě pracuješ potom, že se nenecháš vlastně zblbnout tím, že tady tě někdo nadává, tak já se prostě soustředím. To ti je normální, že to bude od malička někdo řvát, budeš mít manželku, budeš žít na těch 20 let a bude na tobě řvát dnes a denně, tak ti to taky přijde jako normální. A pak když se s ní rozejdeš, tak ti to začne chybět. Říkáš, tyhle, co to je? Ticho. Jo. Klid. A pak bude vyvolávat ty emoce doma. Sám, že jasně. Umělý hádky. <bo. laughs> Ne, to tím, že je normální to. Vlastně, ti říkám, že jsem fakt do toho Šumperka přijeli tam, to tam nasypali koše, jsme jeli na Vsetín s tím, že jo, se Spartou. Ten poslední zápas na Vsetíně tam na nás lili, že jo, ty chcanky, vole, z flašek, ty slivovice, jsem dres mi smrděl, vole, ještě v playoff. To. Ale přesně je takový to, že si řekneš, ale dělaj to, protože jsem dobrý. Ne, dělaj to, protože ti prostě nesnáš, a mi se to líbilo. Ale taky protože jsi Sparta, tak jsi dobrý, ne? To není tak. Může být. Nebo jako, jestli s tím takhle nějak pracuješ, jako. Může být prospěšný, děláš tu svoji práci dobře. Neznamená, že někdo nedělá líp, ale ten, kdo bude dělat líp, teď znám příklad ve Slávy, tak přijde do té Sparty a tam jí dělat dobře nebude, tak jako ty. Se to neposereš. No. Co to tak je? No, já bych máš spoustu příkladů hráčů, kteří do té Sparty přišli a za půl sezóny modlil, si přáli, že odejdou. Že? A zajímavý pak bylo, že to vždycky říkali, že to jsou ty, kteří třeba přišli ze Zlína, že to nefungovalo. Že? Ty jsem to nezažil. Ne. To byla... To, Petr tam Leška potom, třeba, že jo? Tam jako... To jsem zažil až ve Zlíně potom. Geniální hokejista, ale prostě tý Spartě nebylo to tam. Jo, tak nám tam neseděl vůbec, že jo? Tam, ne, jako myslím, jako soupeř, jako spartianským, že jo? Tam nás nesnášili, tam tenkrát, jak tam byla ta rvačka, že jo? To byl hukot. No jasně, ohromnej, ta totální bitka. To bylo... Všichni na všechny v podstatě. To bylo hustý, jo. No, já bych to možná ještě překlopil teďka na další téma. Ty jsi říkal, že vlastně se věnuješ těm svým aktivitám, protože teďka, než jsme začali, tak jsi tady ještě sjížděl playoff juniorské extraligy. Kdo sedí na tvým místě, tak většinou má logo na svým mikině. No, přesně. Jo. Koupím si mikinu jednu. Není tady pes nějaký? Ne, není. To není na prodej, to je pro klienty. Jo, takhle, aha, tak nic. Takže Martin je hokejový agent. Můžeme říct, že asi úspěšný, že už máš taky docela dobrý koně, dobrou stáj si vybudoval. To je relativní slovo a úspěšný, jo. To máš dobrý hráče, že jo? Jo, tak máš dobrý hráče. Pracuješ s dobrýma hráčima, to je něco jiného. Asi vyhlížím jako hodně ty kluky, byl Rousino, že jo, kdy byl v Letňanech a žádná agentura o něho nestála, že jo. A já jsem se do něho zamiloval. Tenkrát hráli ještě za starší dorost v Letňanech. Já jsem si myslel, že tam u někoho je, protože tady jsou agentury, které podepisují kde koho, ale jo, jako musím říct, že jako kluci, se kterými pracuju, tak jsme ve valný většině na stejné vlně a mám jako stejný cíl a obalil jsem se lidma, jako že Láděnčík nebo Kačka Vyvodová, mentální koučka. Lidi, se kterými jsem měl já zkušenosti, viděl jsem, že to jsou dobrý lidi, že to nemůžeš dělat se špatnýma lidma kolem sebe a lidi, kteří tomu, co dělají, rozumí. A já jsem to chtěl dělat, dlouho mě to táhlo to dělat, už že tím samozřejmě hnací motor proto bylo, že jsem prostě na té tribuně trávil spoustu času, koukáním se ať už na zápasy týmu, kde jsem hrál, nebo už budící jsem se chodil koukat na dorost juniorku, že od dětství jsem seděl na tribuně, koukal jsem se na Mělníku, na teplákovou ligu, jo, takže mě baví na tom zimáku bejt, mě baví s těma klukama bejt denně v kontaktu a já o všech vím všechno. Což je pro mě jako strašně důležitý. Když jsi mluvil o tom Rousinovi. Promiň, no. Vím o všech všechno, anebo vím na všechny všechno? Ne, vím o všech všechno. Nemám složky. To je důležitý teďka. To je důležitý. Složky nezbírám. Když jsi mluvil, to jo, no. Možná jsou tam nějaký zetka. Každopádně, když jsi mluvil o tom Rouskovi, že jsi do něj zamiloval, on je docela podceňovaný hráč, tehdy vlastně asi teda nikoho neměl. Co tě na něm upoutalo? Obecně v Česku pořád je, jako v podstatě. Co mě na něm upoutalo, je
to, co jako on má v sobě, je, a to je důvod, proč tenkrát jsem Franta musel dokázat dostat to hlavního skauta, jeho soutěživost. On je neskutečně soutěživý. On, i kdyby hrál fakt to Člověče na zlobce, co já taky, jo, jsem hrál s malou minulý týden Člověče na zlobce a jsme se zhádali tyvo, s devítiletou dcerou, jo, to, nesnáším to. Mám rád to škádlení u toho. Jo, on je soutěživý, je hravej, aha, má to v hlavě, jo, ten hokej má v hlavě, on, ten hokej tady je tak, u nás je tak málo tvořivých, bruslivých hráčů, který umí opravdu jako vymyslet z ničeho nic, a on si to dovoloval, že jo, ať už to bylo v Letňanech, kdy to byl podceňovaný tým, samozřejmě jo, oni tenkrát spadli do nižší soutěže. A on takový cipísek u Beňouke ještě. Jo. Já jsem tenkrát, že jsme spolu seděli na Smíchově v kavárně a přišel si, že jo, dítko, bylo mu 18, a akorát přišel do Sparty a jsme se, že jo, o tom bavili a říkám, že ten klub se jako musí do roka být někde v extralize, jo. Ten měl všechno. Samozřejmě jako u Lukyho byl potom problém v tom, že on přišel do Litoměřic, že měl dobrý roky v té New Yorkce, nebo dobrý rok, šel do Litáku a nedokázal mezi těma chlapama prodat to, co jako v sobě má. Jo. A já si i po těch zápasech s klukama hodně telefonuju, nebo mě zajímá, jak se cítil v těch zápasech, že některý samozřejmě mají ty výkony nahoru dolů, tak tě zajímá, proč dneska to šlo a v pátek to nešlo. Jo. A když jsi to viděl poprvé na té tribuně, tak tě, jakože jsi tam dokázal poznat tu soutěživost, nebo tě tam zaujala spíš ta škovnost? Tě trefil si je do nosu, do voka. Jo, okamžitě to bylo takhle. Jo, to jsi říkal, ty vole, že měli jmenovky, že jo, jsme se ještě neznali, ale Tohle je něco, co jako mě zajímá. On tenkrát on se nedokázal to, proč začal hrát ty chlapy, proč ho vzali z juniorky, a to je problém často těch kluků. A je to chybou i trenérů, že oni nedokážou těm klukům říct, co od tebe já dneska na tom zápase chci, co od tebe čekám, proč si tě beru z juniorky, proč si tě beru z první ligy do extraligy, aby jim konkretizovali, co od tebe chci, jo. Takže ty kluci se v tom občas časokrát jako mlátěj odezví ke zdi a nedokážou hrát ten svůj hokej. Chtějí se zaujmout něčím, co jim není úplně přirozený. A on se, to je kluk, kterýho si nevšimne, když nemá puk. On se musí mít na puku, to je Matyáš a Pavel, to samý. Prostě musíš mít puk na hokejce. Jinak jsou neviditelný, jo. A to je ten důvod toho, jsme spolu trávili na tom telefonu fakt hodně času a povídali jsme si o tom, a jemu potom samozřejmě spadlo do klína, že on neudělal 20, že jo. Venca Varadě tam z toho Challengeru U19 v Kanadě vzal jinýho hráče a on se vrátil na Spartu a vlastně ten týden se zranilo 6 útočníků, že on tam vlez a už to fakt jako čapnul, už to nepustil, už tam zůstal. No a ty tady říkáš, že trenéři častým hráčům, mladým, asi neřeknou přesně, co mají dělat. Tady trenéra máme, že Mikeši cítí, že tohle je problém taky? Tam musíš připočíst, když je to úžasný hráč, musíš přičíst to, že ty jsi vysílač, on je přijímač a je, ten přenos je složitý, aby se to uložilo, že ten hráč nějak hraje, je zvyklý ten hokej nějak jako se v něm prezentovat, a teď ty mu můžeš říct strašně odlišnou věc, vlastně, kterou máš ty nějakou představu, jak ho vidíš ty, ale nějak se vidí on. Nějak ho ovlivňují rodiče, ovlivňují ho lidi další, třeba už má agenta, třeba jo, a tak dál, a tak dál. Kouká se na nějaký svůj vzor, který nějak hraje, a on se takhle vidí. A ty ho vidíš úplně jinak. Takže se skvělým hráčem to podle mě trvá 2 měsíce a s průměrným to trvá třeba celou sezónu, než pochopí on a než pochopíš ty. Takže no, to je strašně dlouhá práce. A když ty si trénoval mládež, volali ti třeba agenti, hele, ten můj, ty na něj, dáváš mu blbou roli, nevyvíjeli na tebe tlak? Agenti volají na vedení. Na vedení, to nevolají přímo trenérovi. Ne. To by volají rodiče.
Jak to máš ty? Já bych tohle... Tak jako správný agent má neomezený tarif 100%, tak prostě to využívá do mrtě, že jo? Takže ale asi jsi neměl žádný jeho hráče, protože telefon nepřišel, že jo? A nebo s ním zacházel dobře? Ne, já bych... Mě to mrzí, já jsem chtěl být pouze mládežnický trenér a rozvíjet jednu akademii v Pardubicích a to se nepovedlo, musel jsem to opustit a jsem za to teď rád zpětně, ale nějak, taky jsem si to nějak plánoval, taky jsem měl nějakou představu, život přináší různé věci, takže mě nevolal nikdo, mě no, přesně tak, kdo by řekl, že budu tady s Ryšavkou a s tebou sedět ty vole v zimáku a krmit vás ty na večeřích, který s váma vole prohrávám, že s váma nikdy nevsadím. V podstatě přijdeš na buben díky nám, no to je podle jde soutěživej, vsaďte se s ním o něco teď. A jsi špatný typeř. Tak to je dobrý, tak to jsi na správném místě tady, to je důležité. Přesně. No, ale možná tady jako no. Vlastně můžem trošku jakoby líznout to, že vlastně ty jsi vlastně u těch začátků těch hráčů, jako ty, jako je, tvým zájmem je, aby z toho hokejisty vyrost, nebo z mladého hráče by vyrost hokejista, který vlastně tobě bude přinášet peníze jednou taky, že jo? A on, aby se někam posunul. To tak asi má každý agent. Já to tak nemám. Nemáš? Pro mě je to vnitřní uspokojení, pro mě pořád víš, než jsou finance. Pro mě je, jako tou největší odměnou je to, že toho kluka dokážeš připravit na to, že projde draftem a podepíše smlouvu v Americe. Jo, to je pro mě nejvíc. To je nejvíc, co jako hráč mládežnický umíš dokázat. Projít tím draftem je pro český hráče složitý. Je to sakra složitý, je to ještě složitější tady z Čech. No, to mě zajímá hodně. A asi nás všechny. To je pro mě taková jakoby potom odměna toho, že si tu práci s tím klukem nastavil tak, že to fungovalo. A zase, a teď řeknu, co říkal Mikeš, musíš mít absolutní kooperaci s rodiči. Ten kluk musí vědět, jako, co tomu chceš obětovat. Je spousta kluků, který chtějí, ale současně tomu nechtějí dávat to, co tomu musíš dát. Jo. A proč jdou ven? Tak to tomu dávají. Protože často slyšíme to z ní ze svazu, že vlastně vy agenti tomu jako škodíte, že ty hráče lákáte pryč a nenecháváte doma, ať se na ně chodí koukat ty babičky, že jo? Což je ta velká motivace. A ty jsi jízlivej, krásně jízlivej. No, zní to z toho pohled, svazu, že to je vaše chyba, že to děláte vy? Tak ty jo, uděláš, to říká svaz? Když ten hráč přijde s tím, je to dobrý hráč a víš, že tady v té juniorce se opravdu už jako nemá kam posunout. Jo. Tak co dál teďka? Tak co dál, že? Tak spousta těch kluků jsou soutěživých, jo. Už ne jako my, jo, už má to nějaký hranice. A oni se chtějí poměřovat s těma nejlepšíma. Ty nejlepší jsou, ta nejlepší juniorka je CHL, USHL. To prostě je. To není ani Finsko, ani Švédsko. Jo. Švédsko, Finsko jsou dobrý cesty, neříkám, že ne, ale pro ty průměrný hráči, kteří tam odcházejí, to je nesmysl tam odcházet. Jo. Ty dobrý kluky, který si ty kluby osloví, tak oni si je chtějí vychovat pro to své Ačko a dají jim současně podmínky pro to, že budou počítat do té dvacítky, do švédské dvacítky, se z toho sejtá, který plán jsme, jestli tam bude 50 hráčů do U16, tak 45 se jí vrátí zpátky. Jo. A už říkají, a já nedostal tu šanci. Odchází tam odtud stejně, jako odcházel tady odtud, říkají, já nedostávám tu šanci. Jo. Že ta šance nepřijde nikdy sama. Jo. To je všechno to okolo. To, co ty kluci si myslí častokrát, že je to jen o tom, já dám 20 gólů a to místo mi to tady zaručí. Ne, to ti zaručí to, že ty to místo si zasloužíš. Prací, pílí, budeš lepší než ty místní kluci, jo, a budeš mít to štěstí, že tě ten manažer, ten trenér, ty U20 ve Švédsku, teda je těžká, je opravdu těžká, to ve Finsku taky, že si tě tam zamiluje, bude ti mít tak rád, že si tě prostě nechá a tu šanci ti dá. No a když vlastně to trošku převedu, tak jako agence vždycky musí dostávat do takových jako, nebo ne vždycky, ale občas podle mě se dostane do takových blbých situací, kdy ví, že ten trenér ho z nějakého důvodu nehraje, že by ten hráč měl přidat. Ten hráč se teď kousne, chce jít někam jinam.
ty ho nechceš ztratit, toho hráče, i když si teda myslíš možná třeba kolikrát to samý, co trenér. Stává se ti tohle to často? Že jdu do konfliktu s nějakou klukama? Mm. Jo. Skoro pořád. Jim řekneš to, co oni slyšet nechtějí? No jasně. Jako, co je posledně, jako, že budeš říkat takhle to trenér je blopa a ty hráče posune čistý stůl. To o mě snad, Martina, neříkáš, ale... Ale dost často ten obraz je v Česku takovej. Ten stůl mezi klukem musí být čistý. A samozřejmě snažit se s tím klukem mluvit. Nedávno se mi stalo v listopadu, kdy jeden kluk poslal výpověď, že jsem mu řekl pravdu, ale jako jak se s těma klukama pracovat, když to nebudeš s těma jako mluvit. Jako, takže nechceš dělat kompromisy s tomhle? Jako kompromisy můžeš udělat, samozřejmě uděláš někdy kompromis, když víš, že ten kluk je, má na to a třeba nehraje tak strašně dobře, jak, že máme tu Kačku Vyvodou, že, která s těma klukama pracuje skvěle. Jo? Ta umí jako opravdu tu hlavu těm klukům velmi rychle a dobře srovnat. Ale musíš těm klukům udělat kompromis občas v tom, že je pochlácholíš, ale současně to musíš udělat tak, že musíš pořád říkat, hele, tak OK, ale v tý máš instat. Si vytáhneš ty videa, můžeš si pracovat, jo, na tom základě těch videí, jo. Jo, máš ty data a ty nelžou, ty, jo, to prostě to nelže, jo. Ty si takže to vytáhneš. Takže nemůžeš kolem huby. Tak můžeš, jasně, záleží, jako ten kultu dokáže vzít, ale potom si, že projdeš si sima ty videa, projdeš si sima ty výtažky z těch dat a tam už to úplně jako neokecáš. Ono to může být zbraň a může to být dobrý pomocník. Jo. Jo. Rešovko, máš pocit, že takhle, jak to vlastně Martin popisuje, že funguje většina agentů v Česku? Dokážeš jako vlastně rozlišit, když se na to podíváš, kdo je dobrý agent, kdo je špatný agent a to, jaký má hráče, jestli s tím koresponduje? To je těžký. Myslím, že dobrý agent je takový, který mu ty hráči jako rostou do NHL, že jo? Tak to asi bude dobrý agent. Kterým se ty hráči zlepšují a že jim nachází tu cestu, kde se můžou zlepšovat. A to, co říká Martin, je super, že jim říká pravdu těm lidem. Jo, to mě jako přijde dost důležitý. Protože třeba my tady hrozně dlouho pořád řešíme a hledáme, jako kde je ten problém český hokeje, že jednou, že co to může tenhle, pak tam ten. Jo, teďka vlastně reformujeme soutěže, rozšiřujeme je, spíše takový trend. Je otázka, to třeba mě od vás dvou jako fakt hodně zajímá, ten názor na to, jestli, já třeba slyším, že jako problémem často českého hokeje je raná specializace, že jako hrozně tlačíme na to, že děláme jen hokej a pak vlastně dojdeme do nějakého bodu, kdy se ty kluci jako otrávějí, přestane to bavit, jsou přehokejovaní a nemají ty věci jako okolo. Je to tak nebo ne? Nebo je to fakt o těch soutěžích, kterými se furt snažíme transformovat juniorskou extraligu, dorosteneckou extraligu a tam je ta pravda. Tak jedna věc je sport, druhá je politika, že jo, proč se ty soutěže tak jako furt přelejvají nahoru dolů, proč to je, těžko říct. Mně to do dorostu úplně nevadí, že těch týmů je hodně, jo, to by mě úplně nevadilo, ale juniorka by měla být podle mě hodně konkurenční prostředí. Jo, tím, že nám spousta hráčů odejde, s čímž souhlasím, na přelomu dorost juniorka většinou to je, ten dorazovej, kdo jde do junky, tak většinou tady necítí tu možnost, tak odejde dál, aby se posouval. A tam já bych to šmiknul a jako vyžvejknul bych to trošku větší konkurenční prostředí. Když tady máme míň kvalitních hráčů, a to je zase datově dokázaný, že jo, kolik na 20 jezdí hráčů. No a jde to zastavit tohle? Aby to odcházeli? Pořád... Jak nastavíš nejde, to, ale proč by tady zůstávali, když tam mají obrovskou konkurenci a jsou na očích těm nejlepším a jsou jako ve střetu s těma nejlepšíma. Jako tady nebudou. Když bude chtít tady zůstat junior, tak jedině, když bude mít slíbený trénování s Ačkem, bude mít slíbený něco. A to už se zase něčím podmiňuje. A ještě nemáš tu jistotu, samozřejmě. A teď trpí Ačko, protože ten trenér třeba řekne, ty, on na to fakt jako nemá. Jo? My víme, že třeba za 3 roky mít bude, ale teď se trápíš ty, trápí se on, trápí se všichni, ale on to má slíbený. Jo? Takže já jsem proto, aby ti nejlepší, nebo respektive souhlasím s tím,
že prostě zdrhají za top konkurencí. Vůbec jako nevidím důvod, proč to nedělat. Počítat ty nejlepší, jo. Ale pak máš tom dorostu ty druhoročáky, kteří jdou do juniorky první rok. A ty nejsou připravený ani silově, ani hokejově. A jsou to, dejme tomu, aspoň trošku průměrný hráči. Jdou do toho Švédska, ve velké většině do Švédska, kde ty kluci hrajou 18 a hrozně to pomůže. Jo? A zachrání to kariéru. Tady u nás ta 18 chybí. Jo? Starší dorost jednoznačně. Starší dorost jednoznačně. Strašně chybí. Jo? My ty hráče, nám juniorka nevychová hráče ani pro šance ligu. Jo? Ty to teďka ví z vlastní zkušenosti. A to je naše první liga. Jo? Tady ty kluci, kteří jsou podprůměrně odcházejí, jsou většinou ve valné většině kluci, kteří si to tam musí platit, hrajou ty nižší soutěže a vrátí se sem, odehrajou třeba ten finálový ročník juniorky, jdou na školu, což je skvělá cesta, a jdou do práce, jo. Ale proč tady ty kluci odchází, jo? Jo, protože nedostanou v tom... Necítěj to, že se můžou někam... Ne, nedostanou prostě v té juniorce ty minuty, protože na to nejsou dost dobrý, jo. Jo, to tak prostě je, jo. To ať se na to kouká, jak kdo chce, prostě to tak je. To je realita. Tam je prostě potřeba, aby se ty kluci na to koukali trošku i reálně. Ale, jak říkám znovu, chybí tady ta osmnáctka, protože ty kluci, kteří odchází, a to jsou druhoročáci, letos to bude vlastně ročník 2-7 z dorostu, tak ty kluci nejsou silově připravený, nejsou vyvinutí na to, by šel hrát v juniorku. Nejsou. Jo. Nejsou. Ještě, takže bychom se měli vlastně... overage, starší, větší hráče. Sorry. No ne, sorry, jenom jako, že vlastně tady vedeme nekoneční diskuze neustále nad tím, jako jestli 14, 16, 12 v té juniorské extralize, ale vlastně ty říkáš, že bychom se na tady tyhle debaty měli vykašlat a spíš dělat 18. Takže blbost byla udělat tu reformu, která vlastně zrušila starší dorost. Já neříkám dělat 18 z toho důvodu, aby ty kluci měli kde hrát. Říkám z toho důvodu, aby se ty kluci měli čas dovyvinout. Jo, protože... Aby nemuseli odcházet do toho Švédska si vyvíjet. Budou vždycky odcházet, vždycky někdo. No ale, ale nebudou odcházet ty, kteří jsou jako spíš ten průměr. Jestli to dobře chápu. Jo, protože ty říkal, že ty nejlepší dobrý, ať si jdou do té konkurence, ale ty, kteří jsou jako ty lepší, tak by měli ten prostor a čas, kde vyrůst. Ať mají čas se dopéct v té troubě, ať jdou potom do té dvacítky, která už bude prostě opravdu silně konkurenční, připravený. Jo, ale ať se jim nestane to, že jdou z dorostu druhým rokem a ví, že 20 neudělají, protože na to nejsou připravený. No vlastně oni Šapovaliv šel ven, protože říkal, že se tady málo trénuje, že se nezlepšuje. Teďka vlastně Ticháček říkal, že by měl trénovat víc vlastně ve 20 letech. Tak... Začal trénovat víc, to mě jako zaujalo, víš, jakože on říkal, že s Jardou Pitlíkem že začali chodit do posilovny na Kladně, jako říkáš si, jako proč až teď? Ne, to mě jako napadlo. Šapy určitě nešel ven, protože se venku víc trénuje, jo. To on říkal, že, to si pamatuju, to říkal přímo mě, že říkal, že tady měl prostě pocit, že když tady trénuješ jako víc, takže prostě ostatní se ti, jako, ne jako tlemněj, ale jsi jako divnej. Tak to říkali David Pastrňák, že? To bylo vždycky, ale to není jenom teď, to bylo vždycky. Což jako byl důvod, proč šel pryč? Že chtěl jít tam, kde ostatní pracují víc? Primárně se chtěl porovnat s těma nejlepšíma. Jo, on chce hrát s těma nejlepšíma a mezi těma nejlepšíma být nejlepší. Jo, to, on je takhle prostě vždycky, já ho znám od malička, vždycky takhle byl nastavený. Jo. Nikdy nehledal ty zkratky, nikdy nehledal ty výmluvy, nikdy se nekoukal, tamhle ten dělá, tamhle to. Jo. Nikdy se nikomu neposměvoval, proč děláš tamhle to. Jo, vždycky se soustředil sám na sebe a to, že oni, samozřejmě ty juniorky, mají skvělý tréninkový program, jo, pak je rozdíl, jestli seš ve Western Hockey League, kde se opravdu hodně cestuje, kde toho tréninku úplně tolik nemáš, jako třeba OHL, kde jedeš maximálně 3 hodiny, vrátíš se zpátky ještě ten samý den a máš opravdu čas na ten trénink, jo. Jo, ten Saginaw mají opravdu velmi dobrý program, že jo, kdy ten trenér je dostupný pro ty hráče ráno na zimáku. On jim řekne, jdi na dovednosti, tam mají trenéra, podíváš se na video, nebo mu jdi do posilovny, vypadá to, že ti chybí trošku síla, jo, takže to dopoledne mají takhle rozvržený, že pak jdou společný let, že jo, nejdřív mají půl hodinu oslabení přesilovky a pak jdou společně na společný trénink a jdou domů v půl sedmi večer. Je tímhle s tím příspěvem on
poklad výjimečný v českém hokeji? On je výjimečný pracovitostí a tou vůlí něco dokázat. Ale musím jako říct, že já jako když sedím s těma rodičema, s dětma, já sedím vždycky nejdřív s rodičema a potom s dětma, že tohle je jakoby věc, která mě je pro mě klíčová. Jo, jak hodně ten kluk chce pracovat. Hmm. Že já nebyl lenoch, když jsem hrál. Nikdy jsem ani jako do toho neskouzával, že bych chtěl být lenoch. To se mi stalo, až když jsem skončil s hokejem. Ale tohle je věc, kdy já, když zavolám do klubu a nabídnu tam hráče, tak vím, že ten kluk mi tam nepřijde a nevykašle se mi na to. No, nevykašle se na to v tom klubu. Jo, vím, že ten kluk má nějaký přidané hodnoty, který tomu klubu může dát a i ten hráč to ví a přesně ví, proč do těch klubů jde. Jo. Hmm. Jo, protože to je taky jako nesmírně důležitý vědět, jakou roli budeš hrát, bude ti to vyhovovat. Jo. Když to přehodím na tebe, Mikeš, jak je tohle to těžký třeba v tom českém hokeji změnit? Vlastně to, že se jako, jak tam říkal David Pastrňák v jednom podcastu, že když se ve Švédsku vylepil nějaký program, tak se všichni sebrali a šli to dělat, že jo? Když by to udělal trenér v Česku, tak by se tomu jako úplně vysmáli a vykašlali by se na to, nebo by si hledali nějaký skulinky, cestičky. Dneska už ne. Když jsem v mládeži začínal, tak to tak bylo. A měl jsem dva kluky, kterým říkám, hele, dělejte tohle, dělejte navíc tohle. A oni přišli právě za 14 dní a říkají, trenére, ale oni nás urážejí, mají z nás prdel jako a leží a tlemí se nám, že jsme kreténi, že pracujeme navíc. No. Tak byli z toho sami demotivovaní, tak teď už to tak není. Není. Určitě ne. Když ještě zase se vrátím do Pardubic, tak tam, když to vylepíš, tak to udělaj. A je to tak všude, myslíš? Nevím, nemám zatím srovnání. Jasný. Čím myslíš, že se to změnilo, tady tohle? Vyvíjí se to, lidi to slyšejí právě od těchto lidí, vidějí to někde napsaný a obecně ta společnost se v tomhle tom vyvíjí, jako nebo ta hokejová společnost, takže se vyvíjí i tohle. Tak vidíš, tím, že to říkáš tady, tak si pomáháš do práce víc, než normálně, kdybys to říkal jenom v Přerově. Za mě to je pozitivní teďka k tomu tématu asi. No, hezký, to je hezký končí takhle. Jako. Já si taky myslím. Pře. Martine, díky moc, že jsi přišel a těšíme se zase na tebe někdy příště a hodně štěstí do další práce. Děkuji za pozvání, díky moc. Děkuji. No a my se jdeme podívat na to, co nás čeká ve čtvrtfinále playoff.